Na mamy momencie. Co mamy tam? Klubu AC Sparta Praha. Sparta si stadion od města vypůjčí zdarma na 30 let a proinvestuje tu 75 milionů korun. O největší stadion na světě měl v posledních letech zájem pouze fotbalový svaz, který tu chtěl vybudovat světovou raritu. Stadion ve stadioně. Na ploše stávající arény měl totiž vyrůst národní fotbalový stadion, protože ale Rakušané dali při spolupořádání mistrovství Evropy 2004 přednost Maďarsku před námi, z výstavby sešlo. V dlouhodobém horizontu se této myšlenky rozhodně nevzdáváme. Na druhou stranu ovšem vidíme dneska všichni, jaké jsou návštěvy na utkáních. Sparta se tak stala jediným skutečným zájemcem o využití chátrajícího stadionu. K naší lítosti ani fotbalový svaz, ani následně Sparta Praha nechtěli platit ani korunu. Na 6-hektarové ploše spartakiádního stadionu vznikne 6 velkých a 2 malá fotbalová hřiště. Sparta si stadion od města půjčuje na 30 let s tím, že půjčka může být prodloužena.
Nesmí přitom provádět žádné zásahy do vnější podoby tribun, které jsou památkově chráněny. Tam se počítá s tím, že má právo požádat o prodloužení o dalších 20 let. Zatímco tréninkové centrum pražské Sparty vznikne tady na ploše spartakiádního stadionu do 2 let. O tom, kdy v České republice vyroste národní fotbalový stadion, se zatím nikdo neodváží spekulovat. Petr Sojka, Česká televize, Praha. Už po 8. soutěžili na festivalu Tour Region Film v Písku filmy s tematikou cestovního ruchu v regionech. Městům a obcím festival nabízí jedinečnou příležitost prezentace a srovnání propagačních filmů, multimédií a publikací. 3 nejúspěšnější filmy představili Jižní Čechy, okres Mladá Boleslav a Prostějovsko. K vlastní propagaci stále více využívají obce a města kromě filmů také CD-romy nebo webové stránky. Profesionální úroveň prezentací stoupá. Letos poprvé jsem připustil a dokonce jsem rád to řekl, že se ten standard zlepšil a že je řada regionů, které jsou dneska opravdu na standardní evropské úrovni. Festival odkrývá tendenci regionů zařadit vlastní propagaci mezi priority. Rozvoj cestovního ruchu ale patří k oblastem s nedostatkem finančních prostředků. Například město Písek do něj může ročně investovat necelé procento z rozpočtu. Dneska je turismus ekonomicky 3. nejvýznamnějším odvětvím na světě, takže i u nás to má nějaký vliv a myslím si, že ten zájem bude větší a tím přijde i více peněz. To, co se dává na propagaci cestovního ruchu, je přesně na úrovni to, co dává Island. Jako jo. Tak věřme, že bychom mohli třeba dávat to, co má sousední Rakousko, nebo to, co dávají Maďaři. Počet soutěžících od loňského roku vzrostl o 30%. Jejich zájem o festival dokazuje nezastupitelnou úlohu cestovního ruchu v rozvoji regionů. Producenty propagačních projektů jsou totiž převážně okresy, města a obce. Všechny vítězné filmy, multimédia i tiskové prezentace postupují na mezinárodní festival Turfilm 2001. Ten se koná v září v Karlových Varech. Kristýna Vrkočová, Česká televize, Písek. Čtvrteční večerník končí. Přeji vám hezký večer a zítra v 18 hodin na shledanou. Jste propuštěn na svobodu. 2603194, sakra chlape, dostal jsi milost. Přidělili vám číslo, co se špatně pamatuje? Na nic nečekejte a přejděte na Oscara. Výběr čísel zdarma se zužuje, ale ještě stále máte možnost vybrat si právě to, které vám opravdu sedne. Lučina. Život má i své jemné stránky. A nyní je tu novinka. 2 nové, snadno roztíratelné příchutě lučiny v praktickém balení. Lososová a salámová. Kořením showbiznesu nová jména, pak jste museli v poslední době zaregistrovat celoevropsky úspěšnou píseň Butterfly v podání amerických...